Pane Hovtychu, stejně jako s trenérem Hejkalem, i vás se zeptám, všechno je jinak, než bylo před pauzou. Proč? To všechno jinak, tak některý kluci byli nervózní dneska, bylo to vidět. U Alexe Baluty určitě nám nehrál zápasy, jako hrál na podzim. Nehráli nám dneska úplně optimálně ani kraje, ale trošku se dalo počítat třeba s tím, že tam bude něco haprovat. Dneska to bylo hodně o prvním gólu, který z Teplic sundal tu nervozitu a my naopak jsme byli křečovití, snažili jsme se tlačit nahoru, ale nebyla tam lehkost, nebyla tam kvalita, nebyla tam taková ta finálka, která před tou pauzou nám vycházela. Mluvil jste o tom, že vám nehráli kraje, není to trochu dané tím, že Teplice na vás byly asi dobře připraveny, právě na Pečka, na Malinského? Tak byli, věděli, co chceme hrát, my jsme taky věděli, že na nás budou připraveni, ale tam to bylo spíš o tom, že my jsme tak jak si ty hráči ještě netolik věří, netypický zápas, tak prostě balony, který chceme hrát rychle, dneska jsme hráli pomalu, i z obrany to tam chodilo pomalu a říkám, pro nás třeba byl důležitý hráč Alex Baluta v těch zápasech třeba i na podzim, který dokázal vymyslet rychlou finálku a připravit to těm krajům dneska tam ta, řekněme, ideální výkon od něho to nebyl a nebudu říkat, že to bylo jenom o našich krajích. My jsme tam nakonec svojich šancí dosměli a pokud vlastně nedáte góla, tak nemůžete bodovat. Takže dneska nám to prostě nebyla tam lehkost, která byla před pauzou. Věříme, že se do toho dostaneme. Přesto jste se dostali v posledních 20 minutách do jakéhosi drtivého tlaku, který domácí rozbili až střídáním. Čeho pramenil ten tlak? Tak tam jsme udělali změny, za prvý tam přišel mladý Beran, který ten střed hřiště oživil. Je to rychlej mladý hráč, šikovnej, umí rychlý přihrávky a řekl bych, že tam naskočil líp, než třeba zrovna hrál Alex. Sundali jsme potom Mikio, dali jsme tady na to křídlo Peška s Malinským, tak ty zase jsou potom už těžko chytatelný, ale pořád ještě si myslím, že tam v závěru bylo méně centru, než jsme potřebovali, protože tam přišel i Rondič, byli tam dva útočníci s Kuchtou a potřebovali jsme tam dostat víc balónu, ale řekl bych, že ten závěr už byla od nás křeč a už tam bylo hodně přihrávek, který ani nechceme řešit středem hřiště a řešili jsme, takže tam už to bylo, řekněme, těch posledních 10 minut tak na náhodu. To střídání s Beranem, s Rondičem, se Zemanem tam něco přineslo, ale dneska říkám, nedali jsme góla, myslím si, že jsme tam měli nějakých 4-5 možností, jak tam tu branku dotlačit, když ji tam nedotlačíte, 2-0 utíká čas, už se do toho těžko dostáváte. Děkuji za hodnocení, trenére. Nejzač, mějte se, naschle.